Právě. Co je? Můžeš jít už? Jo. A tu už je hotovej, čeká jenom na tebe. Nechce první, ty vole. Děváci už skandujou, ty vole. No co čekáš? Nějakých pár slov jako před utkáním? Jak se cítíš jako? Všichni mě chtěli na beka dneska, ale... Neblbni, jsi dobrý na beka, to bude dobrý. Když to víš, já to nebudu, ale... A dohodli jsme se, že ne? Zdravíme, zdravíme, kuci. To je poprvé, že někoho mít. No. No, 1-0, ty vole, to vidím. To je gól, jo? No, neměl dávat dozadu, to je chyba, ty vole, to vidím. Ty vole, já to věděl, ty vole, že ten klub nesmí dozadu, ty vole. Špatný, mám to tam nahraný, vole. Takhle se rozehrává, ty vole. Když nejde dozadu, to je hrůza tohle. No a ty se chytneš, ty vole. A takhle ne, jako jinak, jo? Takhle ne. Stopej! Oni tam nemají svoji tu. Ty vole, už tam hraje toho beka pravýho, kuci, do prdele, ty vole. Dřeváka, ty vole! Zvedu, ty vole, okamžitě sednout, vole. Dobře.
Pojď! To špatný, vole. Hád, zase hád, vole. Je, ty vole, zase hád, vole. Jen do, já doufám, vole. Já si sebou zábradlí, vole. Je to taký zatím matný, Roberte, musíš se chytit, vole. Jinak si sedneš, vole. Začáš mi srát, vole. Ty vole. Chovej. Dobrý. Hlavně jsi neviditelný trošku v tom bílém. No, ty vole, dělej ti dřeváku. Nehraje obranu, ty vole, náhodou. Měl dát zadovku, chyba, vole. Dobrý. Štekej se! Tak se přiznej, vole, nebo co mu říkal? Buď si bez faulu, ty vole! Nebo on stál jinde asi, vole. Hele, ty vole. Dobře, ty vole.
ještě kucí ještě, hadé, no, dozadu. Čau, sami dozadu, ne? Jo, asi odpočím. A to děláš dobře. Dobrý. Dvoje. Jedna ruska. Kde to tam bylo? To by měli zůstávat, jak to bylo. Dobrý. Tohle se nesmí nechat rozjet, ty vole. Ty vole. Patří tohle, ty vole. Dívejte. No ty vole, no. Terčík ty vole, on trefí terčík ty vole. No ty vole. No. Má třeba by vrusil ty vole. Tři nahromadě, stačí ani drknout trochu, vole. Dobře. To není hákování tohle, jo. Tady
Tady je vidět, Roberte, že i když je dřevák na ledě, dá se dát gol, ty vole. Ský kuci. A čtyřka je taková pomalá, vole. No ty vole. Ty vole. Ty vole, to nedopadne dobře. Co tam ty vole dělaj, ty vole? Je, ty vole. Jsou tam kuci nějaký mezery, ty vole, to je jasný. Já to mám dobrý, mě se vracej oba, já nemusím, vole. Dostaněte sekunda trochu, vole. Ale by to jsem měl líký, kdybyste to neznal. No, dej mu to tam, vole! To není možný, vole. Bože. Tam. Pojďte! Tohle ty vole, to nás bude mrzet, tohle ty vole. No ty vole. Pojď zpátky, couvej. Je ty vole. Pojď. Dobrý. Gól, kundikol! Plus dva Roberte, ty vole, to je jakýsi traget, vole. Tohle Roberte, ty vole, na to, jak ty to děláš. Vole. Hezky. Na druhé straně bejval. No díra, už to mám natočený, vole, pak se na to podíváme. No, to je opakovačka. Máš to? Jde to tam, vole. Ale zítra. Dávej, vole. Video rozpory jsme nezastavitelní. Zkus to ještě jednou, vole! Daj ho, dej! Zase faul. Rajte! Kurvaj se, rej, vole, furt! To je, ty vole, já se posadím, ty vole. Jestli nemůžeš, tak jdi na Pavlovi, vole. Pojďte proti, vole. Pesky, golman, vole. Vole, ti připíše. Co nezasloužíš, vole. Tam krápe, vole. Tři buly základ, vole.
To je holomajzna, ty vole. Ty vole. Jsou šavle meče, vole. Dobrý. Kuci, ty vole. Pojď! On to chytil, ty vole. Ty vole, on to chytil, vole. Je to možný. Dobře to prcalo, ty vole. Já jsem to zkoušel už To tam necháme, vole. Zase 19 minut na 359 dní práce.
Stávej, vole! Nebyl, vole, vidím.
Is he tam back? No. Tyjo, ten není dobrý ani do útoku, ten Robert, tyjo, to je v prdeli. Pojď taky kurva Roberta, ty vole. No! Ty vole. No ty vole! Okej, kurá, letě! Ne? Půjdu! No, aspoň tak, vole. Přidáme, přidáme. A je, ty vole, zase. Hezky, ty vole. Tam jsou díry v té obraně, ty vole. Že dol mám! Ty vole. Krávo. Ty vole, každý ke svýmu. Tam chybí. No ty vole, to už bylo navíc, vole. Je, ty vole, šance souku, ty vole. Na beka, ale to víc na beka, ty vole, ten Dan se tam trefí, vole. Pěkná, vole. Ne, ty vole, to je smrtící, vole. Couvej. Jo? A pojď, jdete ve třech! Ty vole. Kuci, bekům někdo, k bekům, vole! Ty pičo, vole. Ty vole, tam to musíte čistit, kunda piča, ty vole, tam necháte čtyřikrát dorážet, vole. Dobrý, jsem se sklidnil, vole. Ale říkáš to dobře, tam nechají, ty vole. To tam otloukají, ty vole, jak...
distanci. Ty vole. To se úplně rozsypali, ty vole. To je zpátky a znova, ty vole. Si koledoval, vole. Ty vole, druhá vlna, ty vole. Nebyla špatná. Ještě je čas, ty vole, no. Já mi vracej do branky. Pojď, dávej. A šlapej, vole. A my jsme to taky na tu obranu na beka, dá mi to! Ty vole. Co to je za... Co? No! No! Ne! Jasně, vole! To jsem si říkal, že mi vynadá. Jako tohle to, vole, že se do nás musí za ty kýmy. Ty vole. Tam je to toho kokota, vole. To tam bylo, ty vole, trefit se do puku, ty trole, vole. Nebo já ti to pak pustím ještě, vole. Ty vole. A pojď, šlapej, jdete dva, dej tandem, vole, ale hovno. To je chytné, ty vole. No. Pojď. No! Pojď. Šlapej, vole. To je špatný, vole. Hezky. Kluci, vracejte se, vole. Ujedu, jak... Ty zase tam stojí sám, ty vole. Ty vole, tohle není obrana, ty vole. Nikdo nepomohl tam tomu brankářovi, ty vole. Ale to ještě nezažil. Ty vole. Bude to na videu všechno, kluci.
Pojď, pojď, pojď. Já budu vyrazit, ty vole, někam do strany. Zase už nemáme, ty vole. No. Ty vole, ty vole. Dobrý. No ty vole. Ty tam byl, pojďte. No. Dobrý, vole. Ještě Míca. Dobrý. No pojď! Ty vole. Záda, záda, pojď! Dávej to! Já myslím, že tam nedojedou ty kuci, ty vole. Ty vole. Hezky. Dole. Kuci musíme ujezdit, už moc nemůžou, vole. No! Ty vole, to hákování, vole, tohleto. Máme výhodu, hraj, vole. Výhoda, výhoda, ty vole. Nevadí, oni na to stejně jsou zvyklí, vole. Základ je buly, vole. Roberte, makej ty dřeváku. Tak já umím pomoct, vole. Ty jsi dřevák, ty vole. To nevadí. Aby nebyl nervózní. Pěkně do jízdy, to je ono, to je ono. Zatím tam! Na beka, jej mu to na beka, no. Dobrý. Pojď, pojď, pojď. Hezky. Cílej, cílej! Já jsem zapomněl natáčet, ty vole. Dobrý, dobrý. Šlapej, Roberte, šlapej! Dobrý. A jdeme. Hezky. Ocitlivě posouzený, to vidím. Základ je buli, kuci, vole. Jsem napsal, a v tu chvíli jsem měl házky, vole, za palec.
Ty vole. Pojďte někdo před bránu, musí někdo. Před bránu, vole. Ježíši Maria. Ty vole. Pojď ještě. A ta záda! Nemá komu tam, vole. On tam deknul vody, ale vole, to neměl komu dát. Je to byl back, vole. No ty vole, hashtag vole. No za to ani Roberte, vole. Je, ty vole, to je špatný, vole. Dej mu do těla! Nenech ho brusli, kurva! Ty vole, tak... Pěti. Oni to chtějí dohrát už, vole. Jebu to. Ježiš, to chodí. Cílíme ze všeho už teďko, ty vole. Šlapej, šlapej. Ty vole, ty vole. A pojď, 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 musíš. Šlapej. Škoda. Ješ, to je v oči. To je konec. Zmrzlej, jak se bolí hovno, vole. Zmrzlej. Co máš hejpat, vole, když jsi na zápase? Dobrý brusle. To je škoda, to se dalo vyhrát tohle.
My jsme až na jednoho neměli obránce, vole. Až to bude vodu teďka, no to bych se půjde.